hřiště se umístila mítisková Lucie, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na druhém místě se umístila Bernardová Nela, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístila Mešková Beata Moravské Dujice. Další kategorii se na třetím místě umístil Šudla Ondřej, Elite Sport Boskovice. Na druhém místě se umístil Tichý Michael, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístil Voda Jan, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Druhý, výborně. V další kategorii se na druhém místě umístila Mejzlíková Zuzana, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě Juříčková Lenka, triatlon Štoky. V další kategorii se na třetím místě umístil Dečeřa Matyáš, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na druhém místě se umístil Tišovic Oliver. A na prvním místě se umístí Kalda Martin, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Jde za chvilku, tady mám maminku. Aha, aby mě pak nenastřížili, že je v další kategorii se na třetím místě umístila Kratochvílová Šárka, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na druhém místě se umístila Teplá Simona, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístila Mítisková Michová, ještě zajímavý, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na třetím místě se umístil Charvát Matyáš, Elite Sport Boskovice. Na druhém místě se umístil Přesna Matěj, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístil Auf Jakub, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. V další kategorii se na třetím místě umístila Tichá Natálie, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na druhém místě se umístila Teplá Tereza, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístila Roušová Natálie, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A poslední kategorie, která bude dětská vyhlášená, je na třetím místě se umístil Krupica Tomáš a APK Šlapanice. Na druhém místě se umístil Trojan Adam, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. A na prvním místě se umístil Caha Jan, tělovýchovná jednota Spartak Třebíč. Na závěr bych ještě chtěl vyhlásit dva účastníky. Prosím vás, omlouvám se za sestavu nedorozumění, je nám to velice líto. A chtěli bychom odměnit dva závodníky, kterými je Jakub Šafránek a Aneta Koutková. Ještě jednou se omlouváme. Za minutu a půl start. Já si koupím malá, jo? Jo, já koupím se, že se taky dobře. Mnoho přeju, prostě nezanevří na nás. Tady máš takovou a na ten sport hlavně. Na ten sport. Na ten sport. Děkuji. Děkujeme a nezlobte se. Já bych chtěl poděkovat všem závodníkům a hlavním rodičům, že je k tomu vedou.
Slováka, kteří na